Fruity soundy. Tak, dobré. Tak, mám to trošku bordel. Cože? No, to nemá věci. Aha. Jakože kde je třeba? Jakože to jí asi napíšu. A ne se serveru. Čekaj. No. Ahoj. Dej si. Vrátnoš. Prázdný. A nikde žádná zpráva. Aj ten mostek je pryč. Čau. To já tu uvedu, ty brdě. Proč je pryč? Ty se stěhovala? Tak trochu. Ježiši. Ach jo. Taky natáčela, no jasná, jsme se rovnou, že budeme natáčet. To je. To je. Kam se přestěhovala? Seskočím na ty hory malý. Se zprávě na masu dneska... Trošku... jsem to zanedbával. To bude jednodušší. Si určitě vezmeme. Tak se kuktí. OK, podívám se. A souřadnice. 215, 69, méně 1378. Dobré. Takže my jdem asi na procházku. Takže čau, jsem Ondra a vítám vás u třetího dílu z naší Minecraftové série Survivalu. Jak jste mohli vidět, tak mě tu čekalo překvapení a to v podobě, že se Nelly přestěhovala. Mě tu štvou ty zvuky. Mluvám se. Chvíli. Jo, takže mým úkolem bude asi v dnešním díle se tam dostat. Nějak se tam zabydlet, takže prvně jdeme spínkat. Nemůžu. Spím tam vesničan. A v kostele byla postel, myslím. Bude taky spát bez tak, ne? Nespíš, práško. Dneska nespíš. Vyspíme se trošku jako tak. Tak, spíme. OK, jdu se stěhovat. A teď to postavit, to můžu nechat. Dobrou noc. Tak je, nějak nechápu tuto zprávu. Nějak jsme přečkali noc. A já si vždycky vytřídit invent. Takže tohle potřebuji, tohle, tohle. Tohle, tohle, tohle potřebuji, tohle, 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 tohle. Tohle, tohle, myslím, že bloky nepotřebuji.
toho nepotřebuju určitě. Ještě 10 koblínek překousnu. Jsem si postavil Jenom to tam všechno v tomto počtu. Tak vyfotím souhradky našeho původního obydlí, ať se ještě můžeme někdy vrátit. A jdem na výpravu. Čau hoši, mějte se. Předpokládám, že nám cestovala asi po vodě. Je, můžu nám tu golem. Stává se. Potřebuji jídlo na první místo, hlavně chleba tady nějak. Mít do očí vidím. Z toho hladě napíšu na papírek. Tak, mám to na papírku. My jsme 56, to ještě sklídím teda s dovolením. Ježiš, já to krým tím chodem. Oh, danke. Končím tu úrodu a vězím na zdar. Se to jenom na škodu. Tak my jedeme na 215, takže musíme rovně. Že možná Nelly ani nevyužila cesty přes vodu, protože prakticky je to hned u vesnice. A stěchápneme se. A mě nehytnou delfína, že? Pa. To je naše vesnička. Ok, 13 let, no okolí 70 bloků, není to tak daleko. Ale ke těch 215, no. No, 215 dělal tam. No. Jsem chtěl trošku zbytečně, ale to jedno. OK. Čau. Až tu někde spider. Já nebudu rušit. Že najít si v této lokalitě něco hezkého, nějaké hezké místo. To mě radši udělat naproti, abych jí mohl špehovat. Takže bych si to udělal tady. Nebo tady nahoře. Jo, udělám to tady. Jo, dneska upravím terén. A v příštím společném díle to nějak komplexně proberem. Takhle prvně potřebuji udělat hlavně čestu. Přebez týce asi dneska ne. A taková drobná otázka, proč jsem si dělal crafting, když mám další dva v inventáři? Taková jako otázka za pár milionů, ale taková vedlejší. Pojď. Tak je potřeba teďka dřevo hlavně. A šutry. Tak. Zatím nic víc. Tak dám to trošku pokosit na nějakou rozumnou úroveň, dejme tomu. No. A tady si vypnu zvuky a hodím vám to do timelapsu. Tak si to užijte.
co tu dělají. Jsem trošku nepochopil. A dobrá, tak já jdu pokračovat. Takže poslední lopatka, kterou jsem měl, se mi rozbila, což si myslím, že je takový trošku znamení, že už bychom to mohli dneska ukončit. Myslím, že to bude tak akorát kolem těch 15 minut, to víte, uvidíme. Aktuálně natáčím 30 minut, takže možná to nějak skrouhnu. Já vám děkuji za sledování, nezapomeňte dát like, navštívit naše sociální sítě, jako jsou Instagram, Discord a tak dále. Tak teď můžete zanechat odběr se zvonečkem. A já už přestanu skákat. Se mějte a zatím čau!